Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhý avataři. Já se jmenuji Epsilon, na druhé straně internetu je Getfire. To budu já, pravděpodobně. A my vás vítáme u dalšího dílu ze série Biz Wars. Jděte, chceš tomu něco dodat, než začneme? No ani moc ne, pravděpodobně ti řeknu, co si o tomto myslím, docela názorně, jo. Povídej. Co? Tak já jdu stavět, ty půjdeš pravděpodobně těžit, já si vezmu všechen kobl, co tady je, nechám ti tady 8. Mám problém, nepamatuji si, kolikátej byl naposled den. To je docela jedno, prostě stejně potřebuje makat. Mám postavit ještě druhý patro takhle pevnosti. A určitě jo, čím víš, tím líp. Jo, a potom jsem chtěl provést tady můj tajný plán. To nesmí, když tak, když se budeš vracet nějaký dirt, protože tady žádný nemáme. Bude se nám troška hodit. Hej, máme dva knumpáče, prosím tě. Já si říkám, že jdu do jeskyně úplně na lačno. Jeden ti leží před vedevřma. Thanks, mate. Hele, měříš čas? OK. Si vzpomínáš teď? Tak minule mi tohle to vyšlo, tenhle ten skok. Tak uvidíme, jestli je to jaké torčení. Ani opice netrfí svoji hlavu dvakrát do skály, ne? No, to bude ono. Tak jo, bude se nám hodit cukrová třtina nebo ne? Hele, asi ne, knihovně nestihneme udělat. Já jsem trošku vyděšený z toho, že nevím, kolikátej je den. Já myslím, že je čtvrtý. Čtvrtý. A čtvrtý den, bůh, jak to bylo, co udělal čtvrtý den? Nevím, to už tvořil nějak zvířata, myslím. Jo. Šestý den stvořil člověka. A pak si řekl, ty vole, to byla chyba, oni se udělal kobra, každý všichni. Já nebudu počkej, první den stvořil hvězdy a oblohu. Druhý stvořil zemi, třetí rostlinstvo, myslím si. Je to naši diváci nikdo tady nezná, jak to je postupně, takže můžeš si myslet úplně, co chceš, a všichni to uvěří. To je pravda. Myslím si, že nikdo z vás Bibli nečetl, takže... Já jsem četl biblický příběhy, spočítá. Počkat, uvítali jsme naše nepřátele. Na druhé straně je Marty a Christopher z kanálu Christopher a Marty. Řekl jsem to schválně obráceně, aby to znělo víc cool. Jo. Tak já budu potřebovat ještě moc cobblestone. Ještě jejich YouTube channel bude v popisku pod videem. Wow, Gete, jak dlouho jsme nenatáčeli spolu, to jsou takový memories back. Nějaký pátek to bude, psi. No, nějaký pátek to bude. Wow. Hele, mám jeden kobl, I'm so cool. Tady jsem těšil to svoje to. To jsem vám chtěl říct, akorát jsem začal prostě, ne novou sérii, prostě na svém Minecraftu jsem si založil hardcore. A šel jsem si těžit jen tak prostě jako do země, že jo, tam je prdel, jo. A najednou tam na mě padly silverfishové. To je jako vat. Kdy to si myslím nestává, ne? Že teďka najdeš ty silverfishe. Nebo jo? Já nevím, já už jsem takový neveterán toho Minecraftu a prostě najdu silverfishe. Já nevím, já jsem Pěrdole! Umřel jsi? Ne, ale se střelil mě tady nějaké hovado. Já jdu teď nejprve pro dirt. Dirt? You are so dirty. Oh shit! Get out of my face! A strach, aby ze mě, na mě ze zadu nenapadl nějaký... Bez! Ha! Já mám vyplý zvuk, jsem teďka vzpomněl. Jo, já mám... Mně přijde, že se ten ser... laguje. Se rozjíždí, není lag. Dla. Kolik říkal, že jsou diamanty? Já už jsem takový starý, že asi to ani nepamatuju. Do 12. 3. Ypsilon, ne, Z, ne. Y 8, takže jsem asi moc nízko, že jo? Ne, to je dobrý. Jo? 0 až 12, co na tom nechápeš? To je kotované promítání. Ta věc závorce. A jo, silverfish! Co to je? Počkej, když se nikdy nespawnovali na tom. Já taky nevím, já jsem taky teďka v hardcoreu potkal prostě nově. Já jsem z toho mega průjem, ne? A našel jsem zlato.
Oh my god! To bude worth it, no. Víš, co si můžeme dělat se zlata? Hodiny. Yeah. Počkat, nemáme jedny základu. A našel jsem železo. Nás. Železo prostě potřebuje moc. Potřebuje moc? Dobrý češtin. Slyším tady zombíka, ale se mě to deprimuje, protože... Já nemám rád, když musím kopat... Až přijdeš domů, bude tam na tebe čekat překvapení. Kinder vajíčko? Něco lepšího jak Kinder vajíčko. Dvě Kinder vajíčka? No, už se blížíš. Ty vole, jestli to budou tři, tak skočím. Stejně skočíš. Nebudeš mít jídlo. No, to je smutný. Našel jsem 8 železa a x zlata, nevím kolik ho je, protože ho nemůžu vytěžit. Ještě těž, vole. A, těžím. Kam nechoď. Počkat, koliká ty to den psalo? Čtvrtej. 4. Pohoda. Pohoda je hoda. Okej. Okay. A tady slyším toho zemlíka, kde může být? Hajzlik jeden. Hajzliku. Zlato, super. Zlato kamenem nejde furt, že jo? Asi zlato, člověče, ne. Bože, já už jsem ten Minecraft taky nehrál x let. V podstatě jeden, ale to je... Já jsem tady našel díru do země. Wow. Teď bychom mohli, ale jako hluboko, víš co, takovou tu trhlinu. Udělal jsem já. Jestli máš tak silný prdy. No nejenom prdy. Tamhle vidím iron, minimálně 4, no. Našel jsem další. Hej, a tady je jeskyně. Chci se podívat do tvé jeskynky. Fuj. Z ní vtipy. Fuj. Takže jo, tady jsem něco našel. Takový vtipy mám říkat navíc já. Ty máš dělat ty debilní vtipy. A já dělám ty perverzní. Zapomněl, jak to máme dělat. Slyšel jste můj další debilní vtip? Ne? Jsou debilní keci, ale tohle to jsou debilní vtipy. Tam nahoru ještě nepůjdu, půjdu se vrátit tam, odkud jsem přišel. Počkat, nad tím jsem nepřemýšlel, co když se trefí. Já jsem zapomněl, kde je náš dům. Jo, to je problém, bych chtěl mít. Já mám dost itemů a nevím, kde je náš dům. Víš, jak by nás teďka Kristof a Marty vojbali? Kdyby nám zebrali vrnu a neřekli nám o tom. A ona už to nebyl na vajta vlajka. Shit. GT, pomůžeš mi spravit můj krumpáč? Jak? Can we fix it? No. He's broken. It's fuck. Jo, vlastně it's fuck. Oh, nice. Tak jo. Už mám 21 železa, kolik ho potřebuješ? Oh, lapis lazuli. Víc. Já se už něco udělal z novýho lapis lazuli, já si musím přečíst kliky zase. Lapis lazuli je potřeba na crafting teďka. Oh, našel jsem emerald. Nebo ne na crafting. Fuck. Ten určitě nejde vykopat. Jde, lapis lazuli potřebuješ ne na crafting, ale na enchanting. Fakt? Od verze, myslím si, že už od jedna sedmičky. Hello, creeper. Please don't die. Ah! Kurva. Mě nedělá dobře na srdce. Bohumilé. Kurva se neříká. Další emerald. Nebyly tu zácný suroviny na uru emerald. Hele, čau, Borče. Pejvávali, no. A zombík. Nice. Čau, kluci, co děláte? Nestřelíte po mně. A dobrý, třeba se žeru navzájem, ne se žeru. Jo, zežere ho. Fight him! Teď se tady dívám úplně na epický souboj, kostivec trefil zombika. Zombíko málem zabil, ale kostivec se nedá. Třeba budeme mít CDčko. To vypadá vás creeperu. Jo, to je pravda vás. Kostivec střílí. Zabij ho. Kostivec vyhrál. Nice souboj. Komu spanděl? Já jsem byl takový to na obou stranách, že to bylo jedno, důležité bylo, aby jeden umřel. To takhle. Kurva, rozcestí. To nemám rád. Já se nemůžu trefit ani z domu do školy a natočil bych tady prohledával něco. Wow. Tak jo. Mám další železo. Zajímá, proč noč udělal... Go fuck yourself! Málem jsem, kdybych kopal pod sebou, tak se propadnu do lávy. Ty neznáš základní pravidlo Minecraftu? Nekopat pod sebe, nekopat nad sebe, nekopat při sobě. Či něco takového. Jo. Jo, něco takového to bylo. Tady jsem byl? Co se zmátlo? Sám sebe. Víte, prosím tě, máme už vykopaný nějaký železo? Jak vykopat?
Vytosal, to jsem to. Víš, co jsem tím chtěl říct. Od kdy vznikají ze šesti dřev tři dveře? Já nevím. Ale prosím tě, když budeš vyrábět ohrádky, tak se vyrábí trošku jinak už. Nevím. Leave me alone. Go fuck yourself. Tak jo. Zoufale, jak jsem říkal, zoufale. Oh shit! Potom budeme přesouvat naši postýlku, jo? Wow. Máš tak perverzní. Potřebujeme totiž vydat jinam. Uf. Bože, musel jsem zežrat zhnilý maso, víš, jak jsem na tom tady špatně dole. No ještě tak možná se vrát. Na ale chvilku. Pokémon, vole. Kurva myslíš? No. Epsilon, vrať se. Ano, protože jsem něco našel. Našel jsem, já se radši vrátím. Ne, že by se mi tady nelíbilo, ale ti zombici, kteří plavou za mnou, mě rozdeprimují. Jo, aspoň si přesuneme postel. Je ráno nebo noc? Nebo... Je ráno. Je ráno. Je sranda, jaký zombici se ke mně snaží dostat, ale nemůžou, protože tam jsou zabarikádovaní vodou, která teče se tou stranu. Docela nice. Jo, začal jsem kopat kameny lapis lazulitem. Takhle to vypadá, když je vys prostě... koncík, jo. Našel jsem další zlato! Hej, posunul se jako nějak zlato za tu dobu, co prostě nehraje. Jako jestli se z něho dá vyrobit ještě něco lepšího. Hezky, já jsem zažral zněný maso, ale ne to neotrávilo mě to, tak já jdu pokračovat ještě jako v těžení. Tam je pravděpodobnost, že tě to otráví a taky, že to může být, že ne. Please die! Oh! Ještě. Hele, to by si furt nic nedělaj. Na tom se zhodnem. Co jo? Asi to znamená jako, že nic nedělaj, nebo asi jo, že jsou v pohodě? Asi jako, že se zhodnem. Okej. Okay. Smach nestává. Tady jsem byl, všude jsou svíčky. Já se tak těším, až se půl díl budu vracet na... domů. Na domu to zní logicky. Já se slyším nějaký svině. Já to nechci. Ha, tady bych to asi takhle nemusel udělat. Hello, guys! Ach jo, já mám rozbitý kolečko myši. Další emeraldy. Zácnost FTV, další emeraldy, zácnost FTV. Možná kdybych nelítal. Máš nějaký kobl? Trošku mám. Já mám představit potřebujeme trošku. Stack a 11. 12. To na nějakou chvíli bude stačit. Potom přejít hnedka a rychle, je dokud je noc, musíme přesunout naše postele. Také roku půjdu železo a běžím za tebou. Viděli mi večeři, ženo. Ty jsi žena v domácnosti. Tak proč kopu? No, protože někdo do těch churanových dolů chodit musí. Okej. Okay. To je já? Jo. Protože tam nebudu chodit já. Okej, okay. Máš pravdu, ženo. Ují. Redstone. Uuuu! Máme spolu bydlící, jo. Mám strach se to, co to je. Musím mu udělat... přístřeší. Lojzíkovi. Jete. Co jsme si říkali o tahání... živých tvorů do našeho baráku. Ale Lojzík nikomu neublížil. Počkej. Tenkrát ten o tom creeperovi říkal taky. Jo, počkej, to se teďka dělá takhle, že jo. Ty jsi to psa? Nebo kočku? Nebo něco? Co je tomu podobný? Tohle to miluji, když se musím bouchat takhle do hlavy a jít nahoru. Mohli bych se zatím něco povykládat o vizu, takže máme 558 odběratelů, což je jako chválihodný číslo, když to takhle vezmete. Kdyby se postavilo 558 lidí za sebe. Lojziku, pojď za mnou, já ti udělám obydlí. Tak Lojziku, to pojď za mnou. Lojziku, Lojziku, tam? Kudla konečně venku, to byl stres, já jsem se až spotil. Až budeš ve dveřích, tak bacha, ti Lojzik neuteče. Je to, já mám strach. To já si nedělám, protože já mám strach. Co to je ten Lojzik? Lojzik je kámoš.
A než rádlo. Jete, vole, neser mě, co to je? Vole, neser mě. Teď tam přijdu a tam bude nastavený creeper, dostaneš do kršky. Ale já potřebuji bloky. Běžím, už jsem skoro doma. Jsem skoro já doma, musím ho stavět. On začíná snížit. Já potom začnu dělat zbytek opevnění. Wow, nice. Ten sníh mě nádherně stavl. Wow, nádherné dveře od stodoly. Myslím tě, ty vole. Co děláš? Jo, přesunout postel, jo? Když máte tady nějaký zvíře, já to jdu zabít. Šáhni na něj a nedožiješ rána. Já jenom přesunout postel, dokud je noc. Okay, ona je noc. Ona není noc. Myslím, dá, že ne. To je blbý, protože už jsem mi kopal naši postel. A kde, kam jsi dal? Tady, do horního patra. Je noc. Tak. Okay, tak hej, nechoď tady na mě, ty uchyláku. Já jdu pro kobol, ty si udělal nějaký krumpáč. Už mám vytěžený železo, vypálený. Vypálený, jo, nějaký tam je. Udělej mi prosím tě krumpáč a... Tak si ho udělej, nejsem... Já ten život nejsem... s tebou nemůžu vydržet, já skočím. Já nejsem sobrák. Wow, nice. Už tady docela hezky, takový chladný to tady je, tady ještě to, tady ještě sněží. A co budu potřebovat? Určitě meš, protože tam je těch potvorek na něco. Já půjdu se taky skočit potom. Běž, už nemáš vůbec jako. Hej GT, já se vezmu nějaký jídlo, ať se musím tak brzo vracet a možná... Jo, já jsem ti ho tam právě proto vytvořil. Díky, že no. Kolik jsi dveří udělal? No, trošku. Si děláš? Tebe chvíli nechat v domácnosti, to je na zabití. Teď vám ukážu. Ne, jděte, zabanuj nám YouTube. Svůj geniální plán. Was killed by bitch using magic. Konečně taky někdo z nich umřel. I smell black magic. Řekl Lucian. Jinak, ne, já to netrefím! Fuj! Já richtig, oh! Richtig. Pěrdole! A když mi to takhle downfall, už mi to štve. Tohle downfall, deal visit, protože to laguje zbytečně server. Můžete si, nevím jestli to už udělali, ale většina z vás už si sázela jakoby na toho, kdo by to měl vyhrát. Pár lidí tam sázelo na nás, myslím, že Martina Někursková, pak nějaký Vexter a ještě někdo. Pak kapten Amerika i Pichus a Pikachu taky, tak ten sází na druhý tým, takže ten nás zradil. Takže si tě najdu v reálu a sejmu tě, protože můj taťka je... Jak se to říká? Správce národní toho korporace. Serveru a zabanuje ti internety. Už mi se došly bloky, tak já půjdu asi těžit. Jete, já vezmu kusou. Trošku goldu. Trošku goldu. Bude nám goldu. Jsi tady? A co jsi říkal na to překvapení za dveřma? Ne, myslím, že jsi myslel postel na tu slepicu. Ani jedno. Tak co? Hele, chceš říct funny fakt? No, mluv. Jak jsem říkal, že jsem našel jedno zlato a druhý zlato, tak to bylo jedno a to samý. Akorát z druhé strany. Tak to je funny. A zpíváme si Fallen Kingdom. Filtrové. Počkej, to byl nějaký song z Minecraftu, že jo? Jo. Ok, taky dá. Viva la vida. Viva la vida. Living la vida loca. No a já použiju 3 železa na krumpáč pro sebe. Cože? Co jsi to udělal? Ty plítváš mým tvrdě vydřeným železem z uranových dolů. Vezmu mečík a vezmu si i armor a sprojstvo. Padlo mi moje zlato. Manželka, ne, už budeme mít 20 minut, kámo. Ještě něco natěžíme, ještě se vrátíme domů. A ještě těžit. Mě řekla, že buď ona nebo Pokémoni. Ještě doteď jsem ho nepustil do baráku. A ty ta podělal smolaři slíp. A ty ta vtipná část? Nemám přítelkyni. Ok. Mal jsem to říct slíp, ale znáš moje vtipy, ne? No, bohužel.
Všechny. Třikrát. Všechny tři. I'm cool. Hello, Shelazo, I like you. Hello, hello. Zajímavý, když jsem ale budeme pro nás dělat nějaký přístup k té vlně, nebo to prostě dáme na nějaký vršek věže a odsaď pak skočím dolů a už tam nikdy nikdo nevleze. Když bychom jim tam udělali přístup, tak bychom jim to podle mě zbytečně ulehčili. Jo no. Abych jim to udělal kudla těžký. Jste nějakou třeba 50 bloků vysokou věž, víš co prostě. Na to položím lajku. Jasný. Prostě tryhard. Tryhard mod. Na to za to kašlu stejně ho nevyužijem. Že jo. Kudla, tady jsem byl, mám to označený torčkama, ale není to tam vyzbíraný to uhlí, ale na uhlí kašlu, to není potřeba. Stejně ani všechno nevyužijem. Ne, uhlí už netěž. Zbytečný. Tak, tady jsem někudy pak šel dál, že jo. Jo. Tak jo, jdem dál. Pojďte, musíme kopat hlouběji. Musíme najít Rek'Sai. Ano, bože, tamhle ten vtip už jsem použil. Ty jsi měl pravdu, já mám fakt jenom tři vtipy. A všechny stejně trapný. To nevadí. Ty víš, proč slepice přišla přes to? Přes ulici? Kurva, to mělo být kam přes se cestu. Protože byla přes polní. Chceš tam ještě? Bohužel. Potom, kámo, příští noc musíme jít na Hunt Nestvůr. On už bude pátý den, že jo? Pátý den ještě mírové, a šestý, že jo, se jde. Teď otázka, jestli to vyjoví oni. Já to ještě tak napíšu. Jo, pak jim to napiš. Že pátý den je mírovej. A šestý je krvelační souboj na šestý. No, ale on to, myslím, Martin nastavil jako, že pátý den do sebe, víš co? Ten stroj. To ne, to musíme říct, že takhle to není. Takhle se ve vizu nepracuje, ve vizu se pracuje jenom když se chce. A nevím, jestli nechodím furt v kruhu. Třeba chodíš o čtvrci. Chceš Minecraftu, ty vole. Tak. Plot twist. Hele, tady je to zlato, jak mi spadlo. jo, chodím ve čtvrci. Hele, našel jsem železo, tak asi ne. Já si myslím, že s pátým dnem ukončíme díl, co ty na to? Jo, s ránem. S ránem, na sránem, nad ránem teda. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem a amen s příjmek se stávají zatáčky, točí se svědcem na sračky. Já si pak musím zajít podívat dole, jak jsem měl myšlený ten chod. Jenom byl ani jeden Hungry Bar teďka. Nedal tam náhodou peaceful, ty vole. Na mě obývá furt, nevím co děláš, ale... Děláš to tak dobře. Po celou dobu. No ty nefajtíš, to je fakt. To je fakt, že nefajtíš. Já už mám zase půl staku železa, tak si možná vrátím na povrch. Možná to možná bude pomoct stačit, protože armory už bude mít plný. Hele, když umřem, tak budeme potřebovat další armory a ještě pamatuju na tajný plán spawn kill. Jo, to vám předvedem snad brzo, pokud se to povede. Máme pár plánů, který chceme uskutečnit, každý má svoje speciální jméno, Get má jedno jméno, já si taky jedno pamatuju, možná Get pamatuje v obě. Přece jenom takový víc zapamatovatelný. Oba dva plány budou hodně důležitý, pokud chceme vyhrát. A... Ne! Jo. A... Ještě máme neprozradit, nevím, Marty by se mohl dívat, nebo ten druhý Kristof. A... Ne, že bychom jim nedůvěřovali, ale... Ale nedůvěřujeme jim. Asi tak. Go. Jo, mám je rád. Hup. Shit. Jděte. Vracím se na podvr. Musíme najít Rek'Sai? Jo. Tak. Za to už tady není. Není tady. Ne? Tady na hradbách budeme hlídkovat a tady vytvořím ještě takovou provizorní ochranu. To mám docela rád. To jsou vyhlídky. No i co seš tady? Dobrý. Jako ještě tam jsou nějaký kytky, jestli myslíš to, že je Lojza. Znáš tu písničku? Já bohužel.
Oh my god, to je cool. No, dřív než skončíme, mohli bych vám něco říct o vizu. Natáčení. Páč, já jsem to předtím nedořekl, já nevím, co jsme probírali. Zase mě z toho dostáváš pryč, ty mi to děláš schválně. Ten pět. Já jim to napíšu. Co ty na to? Dobrý nápad. Tady nemám žádný svíčky. Jo, pět dní míru bylo určitě. Já si myslím, že aspoň mohl dáme konec. Hele, tady někdo upustil kubl. A další. A další. Větre. Mě tam pozbírají. Já doběhnu do našeho baráku. A ukončíme. Ne. On zdoruje. Jděte. Podej bíčíka, dneska provedeme operaci Krama. Mě zajímá, co dělají tak důležitýho. Něco sakramensky důležitýho. Wow. Nice. Ještě se s ním domluv, že mu, že ještě dáme rovnou další díl třeba, jestli chce. Hej, čau, jděte! To je náš Karel, nebo co to je? Ne. Lojza je pod schodama. A pojď sem, pojď ke mně. Nebo no. Pojď ke mně. Myslím tebe. Právě tě jmenuji zahrádkáře v naší kolonie. Tady jsem zasadil první. To mám za to, že jsem vytvořil ten zdroj vody? Jo, to je přesně za to. A pojď se podívat nahoru do horního patra, jak to tady zatím vypadá. Já zatím možná nechám vypíkat. Nějaký vypečený. Jo, ty děláš kameny, tak to nedá vypíkat. Možná uděláme ještě jednu pec. Zatím mě proveď rychle. Jo, teď. Tak, tady máme ložnici. Nice. Ta jedna tak vidíš, tomu mám... dává estetický nadhled. Máme krásný strop. Wow. Kazetový. Mnoho různých barev dodává tomu další estetický vzhled. Hele. Tady máme zimní zahradu. Nice. Desník tomu dodává. Bez střechy. A tady bude stát pěš tady na těch čtyřech blokách. A nahoře bude ona. 150 metrová. Jo, to je přesně ona. Tohle je jako začátek, jo? Jo. Tyjo, hele, vidím to hodně slibně. Všechno podle toho sloupu. Ale umělecký dojem 6 bodů z 10. Proč jenom 6? No počkat, máme tam tu slepicu, tak jo 8. Pojď, vloži, kupovčo, ale všechny ty pecky, které tady máme, tak budeme dávat Lojzikovi, než je budeme žrat nebo tak něco. To já už vidím, jak oba dva budeme úplně... Proč to dáváš přede dveře, ty seš úplně vymazanej? Já jsem se netrefil. Víš, jaký mám problémy se trefit do malých otvorů. Naštěstí ne. To znělo divně. Diorit, no, tak ho taky přidám na stavbu. A Gete, za to jak byl šikov... Gete? No, já jdu postavit další část věže, tak hotovo. Gete, jak byl šikov... tak tě tady jmenuju největším kuřičem a mastičem. Díky. Já bych to nezebral. Jsi podívat, jak si vedeš. Oh, vidím, že naše věž je vážně v progresu. To mi připomíná takový to nekonečný loadování, jak tam dáváš i myš, abys věděl, jestli to vůbec postupuje. Nic, GT, už mě tady s tebou nebaví a jdu skončit. Ne. Turn down for what? Nice, tak jo. Tak, domluv s ním už ten konec. Že to dostřihneme na víc dílů, že už je to moc dlouhý, jeden díl. Mám pocit, že oni kujou pikle, Getty. Vem si svůj armor, já si tam nalazím svůj, půjdu skočit, sice nemám vůbec hungry bar, ale já se potřebu... Ne, já nemůžu skočit. To je další, oni si to dostřihnou jak chcou, prostě. Sedem na ně. Tak jo, takže asi ukončíme díl. Takže děkujeme vám moc, že jste sledovali tohle video, v řadě už třetí ze série Viz Wars. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, komentář k videu a odběr na našem kanále. Dál teď by se tady někdo na obrazovce měl zobrazit Kristofův a Martyův channel i s odkazem a subscribe buttonem. Rozhodně se na ně podívejte, můžete nám spoilovat, co tam mají, protože my se na to dívat nemůžeme. A to je tak všechno, GT, chtěl bys tomu ještě něco dodat? Ne, můžete, ano, chtěl, můžete pomoct šířit naší tvorbu dále, například, že řeknete kamarádům, nebo klukům z družiny, nebo
Prostě nám to dodává energii, když vidíme, že se na nás dívají noví lidé a že vám děláme radost, tak z toho máme pak radost i my a ty videa stojí za více, jsou takové kvalitnější samozřejmě a dáme té energii. To je asi tak vše, co bych řekl. Vypni takhle downfall. OK. Já jsem Repsilon, děkujeme. Tam to byl Getfire, byli jste na kanálu Vy.cz a uvidíme se u dalšího videa. Takže, ahoj! We'll be right back.